Čau čau lidi, tady Mužis a víte proč jsem na tady tom místě a nemám žádný věci a nade mnou je mrak. Já debil, tamhle ze zora spadnul až dolů. Chtěl jsem se podívat na Facebook, co mi přišlo a najednou a padnu dolů. A to video právě přijde teď. Čau čau lidi, tady Mužis a vítám vás u mého druhého dílu na Minecraft Planet Touch. Jak jsme si v prvním díle řekli, že půjdeme tamhle na tamhle tu planetu s glowstonama a tam půjdeme. Ještě si musím vymyslet nějaký pozdrav, protože tam. Tak. A vyjmeme se na něco podívám. Tak. Šup. Prdele. To přijde v kokotu. Aha. Hej. Jo. Proč jsem stál? Seká se mi to tím, že dělám... O tom bych neměl říkat tak, ale taky to říkat nebudu. Snad. Máte jako lidi smůlu. Čekej. To nevypadne celé, ne? Či ne? Ještě nabíráme pár. Já bych to chtěla vybírat celý, ale prostě musím ten nějaký dotyk, nebo jak se to jmenuje. A docela mi to jako hry, že se mi tam nedotáhne na tý 20 fps, tyhle. To je možné. Lidi. Když spadnu dolů, je to v prdele. Můžete za to vy. No. Tak. Hodím. Co mi přišla na Facebook. No, tady vidíte fail. Je to všechno v žití. Zase jsem někde v prčici. Tak. A vidím to až tamhle nahoře. Ajejejejejej. Ajejejejejej. A jinak kam jsem spadl. A ty věci... Ty fogo. To ne jako... To není možný. A tak ten díl končí. Už víte proč. A pěkně mě to nasralo. Takže... Teď si jdeme vykopat nějakou tu hlínu a dostaneme se, doufám, že zpátky na horu. Počkej, horu. To nahoru. Počkej,
jak nahoru. Logi! Pěkně už mě to začíná. Co to mi... Víte za co fejky? To je nemožné. Je to aspoň na ty 20 fps. No, tak jako, až takovýhle vlak to je možný jako. Ten zvuk, jak se laguje, i ten zvuk. A dvě. Čilice tady to, další šutry. Kde mám se svůj tam. Až tamhle. Tamhle. Tam se snad nikdy nedostanu. Nelaguj se. Ale až vypnu úplně celý internet. Budu natáčet bez toho. Tak by to mělo. Šlapat na takových 1000 fps. Vyjde 3 fps. Ivo, no takhle zůstaň. Zůstaň. Dostaneme se na tamto planetku. Když se dostaneme na tamto planetku. Pak uděláme velký komín nahoru. Nic jiného mi jako nenapadá, abych se mohl dostat nahoru. Cestou nabereme nějaký ten glowstone. Teď už to nevím, teď už prostě. Co bych jako... Tady naberu hlínu. A dost mě to jako nasralo, já jsem spadl dolů. Můžu se zeptat? Jsem minul. Ne. A to tak nesnáším. Když vypadám fakt ten Skype. Já protože mám, když natáčím. Já taky natáčím. Ve čtvrt na jednu. Má. A ráno už natáčím pozdě. Co jsem tam viděl? Pozdě natáčím fakt pozdě. A píš mám tam ještě ten čas, ten sekundu, kolik jsem natáčel. A tam je taká srá, že jsem spadl dolů. To video bude krátký, protože tam ještě budu dávat to video, jak jsem tam spadl dolů. Tady se dostaneme na ten glowstone a asi už to skončíme. Tomu dlouhý videa nebudou videjka.
Jo, i... Já. Jsem zvědavý. Já jsem nemožný. Oh shit. A teď už se dostaneme jenom nahoru. Ale a když tam nazbírám už nějaký ten glowstone slibovaný od prvního dílu. Šup, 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 šup. To vypadá i tak 4, ne? To je rychle jako. Tak, teď jsem se podívat, kde jsem. Tady nad náma. Jsem. Oh! Jsme na glowstoneu. Dobrá zpráva, ale podle zvuku to vypnu. Asi to bude krátký dílek. Tohle bude určitě takový krátký dílek. A to je fakt nehorázný. Já jsem kopat. Kopu. Před 20 takové. Kopu. 12. 13. Nekopej, schválně. 40 maxi, ty vole. No, už nevím, co se má být. Slyšel jsem prase, ne? A tady asi nejsou žádný zvířata nebo co? Nevím. A fakt to skončím. No, takže uvidíme se u dalšího dílu. Až se tam nahoru. Takže čauky.